Tonínek. Tony, pojď sem, pojď. Děj paci, paci. Děj paci, paci. Ovladač ne, pojď. Pojď sem, pojď. Pojď. Ne, ovladač ne, to není hračka. Pojď sem, pojď. Uděj paci, paci. Uděj paci, paci. Tak jak je ten veliký? Není veliký, jo, on je malinký. Uděj paci, paci. Tony, udělej paci, paci, pacičky. Udělej, honem. Udělej paci, paci, udělej. Paci, paci, pacičky. A jak je ten čík veliký? Jak je ten čík veliký? No jak je veliký? Tony, jak jsi veliký? Tak je veliký. Dělej. Tony. Jak je veliký Toníček? Jak je veliký?